Zdravím všechny a dneska se podíváme na nastavení performance modu jakožto nejlepšího modu, který teď je ve Fortniteu pro co nejlepší FPS. Pokud si chceme nastavit pokročilé nastavení u performance modu, budeme se muset přesunout na Direct 11. Důvodem tady toho je nastavení NVIDIA Reflex Low Latency. Nejprve ale budeme muset pochopit to, jak náš počítač renderuje snímky. Procesor vypočítává snímky a poté odesílá do grafiky, která tyto snímky renderuje. Jakmile je tvůj monitor připraven zobrazit další snímek. Ale pokud by obnovovací frekvence tvého monitoru byla nižší než to, jak rychle tvůj procesor odesílá snímky, přetížila by se paměť a snímky, které byste viděli, by byly ty staré. To, co většina z vás začala dělat, je, že omezila FPS na určitou hodnotu, nejčastěji na číslo stejné jako obnovovací frekvence vašich monitorů, aby se paměť v grafiky nepřetěžovala a renderovala nejaktuálnější snímek. Věc, co NVIDIA Reflex dělá, je, že nutí, aby grafická paměť nebyla přetěžovaná bez ohledu na tvoje FPS. Tvoje grafika bude vždy renderovat nejnovější snímek, takže při tomto nastavení není důvod si limitovat FPS. Jakmile switchneme na Direct 11, tak můžete vidět, že se nám tady ukázaly nový settings, který v performance modu nemůžeme jak nastavit. Ale my se přesuneme tady nahoru a začneme, že chceme vždycky hrát na full screen 1920x1080 nejlíp. Udělám o tom následující video, proč nikdy nehrát na stretch res. Dále teda frame rate limit, jak už jim tak se jmenuje na unlimited. Tady sjedeme, přesuneme se na graphics quality, kde začnete tím, že si dáte vlastně low. A věc, co uděláte, že si dáte 3D resolution na 100%. Přesuneme se dolů. S kontrolem, že tady je všechno všude off, jenom view distance si můžeme dát na medium. Pokročujeme dál a s kontrolem, aby všechno bylo jinak off nebo low. Až dojedeme tady k NVIDIA Reflex Low Latency, kde si dáme on plus boost. Dáme apply, teďka můžeme vjet nahoru a dáme si performance, dáme znova apply a restartujeme Fortnite.